Nicméně tento Marafotos chtěl učinit z kmenových svazů, to byl Moravský klub, kde to bylo ty Moravy, chtěl učinit totalitní systém, totalitní stát a dobývat svět, on byl vychován na Říčském dvoře, a dobývat svět, nebo Evropu napřed, stejným způsobem centralisticky řízeným jako Žík. Ale protože na Moravě k tomu neměl pozvinky, a tady v Olomouci už vůbec ne, jsem asi neřekl, že ten nejvyšší druhý a nejvyšší vládníka měl právě se to tady Olomouci, která se teď jmenovala Olomouc, ale jmenovala se Olomouc je podvojné město, takže jmenovala se tak, jak říkají některé cílové to městské legendy, že Velehrad, Velkomorský Velehrad byl dříve dělý. To je právě případ Olomouce. Olomouc spočívala starověká Olomouc ze dvou lokalit. Jednu známe jako historický jádro Olomouce, to byl Děvín původně, od Deva, Děva, Eva, čili Matka Boží, také Moravy. To bylo kulturní středisko celého svazu velkomoravského a v jeho čele stál nejvyšší druhýt. Ten byl znám pověstnou velkomoravskou peřovou korunou. To byl jeho oznak jako jeho úřadu. Vedle toho byla vedle Olomouce, vedle této části, to historické jádro, která měla ještě, to jádro ještě nemělo tedy stejnou podobu, jak má dnes. Nicméně základ tady už byl. A vedle něho bylo hradiště vedle Olomouce na pozemku na místě dnešního kláštera Hradiska. Tam měl sídlo vladyka, nejvyšší vladyka. To byl Velehrad. Takže tady ten Velehrad je máme v té Olomouci a z této Olomouce pochází tedy ten Marobot, který byl zvolen za vladyku a chtěl ten centralistický systém, ale protože tady na Moravě bylo vlastně všichni byli proti, tak on se svou družinou Markomanu, která přitáhla někde od někud, prostě byli příchozí později, takže to byla jeho osobní družina, tak se přestěhoval do Čech a tam založil známé Marobotům v Čechách. Nicméně, jako dobýval velice úspěšně z Čech, jako území až v Dunaji a na Oru a někde do Německa. Nicméně byl nakonec poražen, vrátil se zpátky na Moravu, do Olomouce, tady byl znovu poražen a vlastně uprchl tady osud potom do Říma, a kde byl císařem jako přijat a umístěn do Ravenny a skončil. Takže toto je případ jakoby takové výjimečné v tom státě nebo v tom svazu Moravského a Velkého Moravského. Jinak to byl volný svaz, jak jsem říkal, ale odbočil jsem, chtěl jsem říct první, druhý jako na dokreslení toho, že to mohla být žena, za druhý den, jak to nejvyšším druhý den. A to byla známá Libuše, která ovšem nebyla v 7. století, dnes byla v Čechách, byla tady na Velké Moravě, na Moravě, v Olomouci a to ještě před dnešním letem. Ta pozdější legenda s českou Libuší, ta vznikla podle popisu Zelenohorského a to je, bych řekl, někde tam z 10. nebo 15. století. Je ten popis té doby, nicméně z té doby už byl určitě falzen. Takže vznikl tady nějaký velkomoravský svaz, který se členil podle řeky Dunaje, nad Dunajský a pod Dunajský. Nad Dunajská Velká Morava a pod Dunajská Morava. Řekami Moravami, tam dnou a tady dnou, byly to nad Dunajský, tam nad Dunajská část a pod Dunajská část byla ještě rozdělena na dvě části, takže celá Velká Morava spočívala ze čtyř útvarů. Tady nahoře začnu. Toto byla část od Moravy vlevo, to byla část Velehradská. Od Moravy vpravo byla část Nitranská. Tady dole, od Nitranské části, byla od Moravy vpravo část Hrdanská a vlevo byla Panonská část. Před Panoní měla nějaké sídlo hlavní, nic
Dunají, takže Dunaj bude být hranicí mezi Římem a takzvanou Germanií, což byl název proroku Moravu podle toho Moravu, podle toho Germanie, podle Maori. Takže došlo tady na tyto části a potom se snažil tím překročit Dunaj, což se mu podařilo v případě Rumunska. Tam usilili Dákové, tak Trajan císař porazil Dáky a v podstatě zabíral už i tu na dunajskou část. A pokoušel se dokonce překračovat Dunaj i tady v té části, té Velehradské. Tam už jen došlo za císaře Augusta v těžké porazce Římanů. To bylo v době toho Marburga. A tak si vlastně ustavil hranici na tom Dunaji. Nicméně ten Řím samozřejmě měl si tu tendence pořád dobývat dál a dál. Až se v podstatě byl zvolen jako vladykou, nejvyšší vladykou toho velkomoravského svazu, který by byl velice okrštěn, spočíval na té části, ten úplně na Dunajské, ten kompletní, že Rumunsko částečně bylo obsazeno Římem. A tento vladyka se jmenoval Odoakar. Teď si nespomenu přesně letopočet, kdy tomu došlo. Prostě tento Odoakar uzavřel smlouvu s Byzantskou říší, která by byla tehdy, který by existovala Byzantská říše. A uzavřel s ní smlouvu, že bude válčit ve službách byzantského císaře, který zažil, že bude válčit s Římem západní. V této válce byl opravdu úspěšný, takže to byl Řím. A tímto okamžikem zaniká západořímská říše. Jo? Takže tato západořímská říše nebyla dobyta Germány, nebo Němci, jak se dneska historicky přivlastní Němci, ale byla dobyta Velkou Moravou. Velká Morava okamžitě získala zpátky území na té dunajské části a nabyla na krátkou dobu zase původní Řím. Ale velice krátce, protože po Římu, k Římu jako následující Říma se přihlásil Karel Velký, nakladatel Franské říše. Velice úspěšná centralistická moc. A ten začal postupovat podobně jako ten Řím. Začínat zase pod dunajskou část Evropy krok za krokem dobývat. Až zase se Velká Morava zdrcla jenom v té nadunajské části, a to už to taky moc nebylo, protože z druhé strany svým způsobem přicházeli Tataři jako budovy a něco podobného. A došlo tehdy k tomu, že v samém závěru Velké Moravy se dostal k moci nějaký svatoprůvodníky. To byl původně nitranský vladyka, říká se nitranský knížek, nitranský vladyka. A ten způsobem se dostal do situace, kdy se o přízeň té velehradské moci po zradě svého tchána, nebo svého strýce, přesně tak, po zradě svého strýce Rastislava dostal k moci a stal se pánem Velehradu. A ten ve spojení s Římem se nechal vlastně povýšit na císaře. Římský papež ho oslovuje milovaný syn, což byl titul císaře. No. A udělal vlastně z toho zbytku Velké Moravy, udělal totalitní stát. Jako vojevůdce byl velice úspěšný, takže poražil Franky ve všech bitvách, zpětně z Franky tak vítězil. Až přišlo k tomu, že už se dostávali v slavné tří proti svatoprůkovic, ta legenda prostě vykládá, nebo pověst vykládá o tom, že jak se z Moravy stal totalitní stát, že byl příčina zániku Velké Moravy vůbec. Ty tři proti svatoprůkovy neznamenají nic jiného než vývoj, jakýsi vývoj síl. Tady se dostáváme teďka k samému stvoření, jak jsme pochopili ten princip Velké
ty cykloty zlatoprudový svým způsobem reprezentují předchozí vývoj, nebo jo, tři stupně vývoje, v jakémsi sedmistupňovém vývoji, který nemá nic společného se sedmými spoření podle Mojžíše, ale má něco společného se sedmými manvantarami podle indického členění vývoje, které se dneska používá v okultismu. My žijeme podle tady tohoto systému, co je čtvrté manvantaře, téměř uprostřed, krátce za středem, středem celého toho vývoje, kde sedmý manvantar je mistrem Golgoty. A my jsme dneska už ty 2000 let za tím středem. Svatoprud, tak to je v podstatě první vysvětlení. Takže tento svatoprud vlastně způsobil to, nebo ty tři pruty svatoprudkovi znamená, že v tom středu vývoje země se rozhodovalo o tom, jak ten vývoj bude pokračovat dál. Golgota nabízela systém křesťanského vývoje, když to svatopluk nabízel systém, teda to bylo o křesťanství, Golgota nabízela systém jako uspořádání nějakého vnitřního vývoje, duchu, to tak jmené, který se později stal slovanským, když to svatopluk chtěl ten vnější systém, jo, co reprezentovali Frankové. Ty tři pruty, předává informací, kterou na jedné konci přijímá, tak tady předává.